Takže Petře, nejdřív gratulace k dnešnímu vítězství nad Prostějovem. Poprosím o váš stručný pohled na dnešní utkání. No, tak důležitý jsou tři body, že jsme konečně vyhráli doma a myslím, že to bylo ve velkém tempu a zvládli jsme to. No. Utkání jste začali velice dobře, první třetina byla vynikající, řekl bych možná z obou stran. V té druhé potom Prostějov zatlačil, bylo nejdůležitější z toho zápasu ustát tu druhou třetinu. Tak asi jo, ani to tak úplně nevnímal. Vnímal jsem tu první třetinu, že byla fakt ve velkém tempu, tam nebylo skoro přerušení a tak. Potom si myslím, že šance byly na obou stranách, že tam toho mohlo napadat klidně víc asi, ale já myslím, že lidem se to dneska muselo líbit. Vy jste na domácím ledě za tři body vyhráli naposledy, sválně jsem se díval, jestli to tak opravdu je, 30. září. Spadl velký kámen teď ze srdce, bylo to slyšet, myslím, že ta rána byla obrovská tady na stadionu. Jo, tak všichni jsme o tom věděli, že prostě doma nám to nešlo, i když já už jsem říkal jako s tím Kladnem, že jsme odehráli dobrý zápas, ale bohužel tam jsme dostali nějaký nešťastný goly do prázdný, takže tam už to bylo lepší a teďka to prostě konečně vyšlo. Vy osobně dneska tři góly, hat-trick, to už tady na Třebíckém stadioně dlouho nebylo, přistáli na ledě nějaké kšiltovky. Co na to říkáte, jak vlastně ten hat-trick vnímáte vy osobně? Tak je to příjemný a jsem tam měl ještě šanci v první třetině, kdy mi to Horča super vytáhl lapačkou, teďka na konci jsem jel sám, tam mu to zůstalo pod náma, tam toho mohlo být víc, dneska to prostě vyšlo na mě a já si myslím, že asi můj první hat-trick jako v chlapech tady v Čechách, no, dal jsem v Polsku loni poprvé, ale v Čechách si myslím, že jsem nikdy nedal, spíš jsem vždycky připravoval ty góly. Vy jste dal dvě branky v minulém utkání v Benátkách, cítíte, že už ten rozjezd skončil a už je ta úroveň taková, jakou byste třeba očekával, nebo jakou od vás očekávají i diváci a vedení klubu? Jo, to nevím, co ode mě očekávají, asi se ode mě očekává, že ty zápasy budu rozhodovat, ale jak říkám, já jsem vždycky spíš ty šance připravoval a z těch nahrávek góly nepadají, tak možná, že to teďka sedlo na mě, že ty góly padají mě, příště to může padat někomu jinému a nevím, no já jsem na začátku v posledním přípravném zápase jsem si zlomil malíček, takže jsem hrál se zlomeným malíčkem, tak možná i to, teďka už je to v pohodě, tak asi jedno k druhému a teďka to jde. Tak děkuju za rozhovor a přeji, ať to tam padá i dál. Děkuju.